Ahoj, opět jsem hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Kingdom Two Crowns a z DLC Northlands. Sníh tu sice není, ale tu stále zamrzlo. Uvidíme. A jak to tady bude probíhati. Peníze máme. Počkej, já se teleportuju zpátky. Já se teleportuju zpátky napravo. Tam nám teda hrozí jako nějaký nebezpečí. On určitě ten sníh napadne, až se zase změní den. Možná ta hra s tím, jak se to načetle, nepočítá. Pane farmář, máte peníze? Nemáte peníze, vy jste bez peněz. No, vy jste chudý farmář, pane farmář. Ale furt tady plují nějaké kry ledové po řece, po moři vlastně, jsme na ostrově. Takže to asi není furt všechno v pořádku, no, plán je teda takový, že zajedeme na ty předchozí ostrovy, tam to doklepneme a pak se vrátíme sem a tady to doděláme, jo, řekněme. Tady mi zničili zeď normálně, ty barbaři. A jo, potřebujeme penízky. Já nemůžu jet v zimě asi na to, že jo, na ty další ostrovy, no, můžu, ale je to takový naprd. Těch peněz by bylo málo, takže si počkáme hezky na jaro a pořádně to tady vybudujeme, je trosky portálu. Jaro je tu a doktor šílí, že konečně může vypadnout z tohohle prokletého ostrova. Kde já to vůbec jsem? Já jsem tady, ok, tak dobrá. Tady by měla být loď vpravo vlastně, že jo, dobrá, takže... Zazvoníme na zvoneček, povoláme všechny lidičky a víte, na co jsem přišel? A teď já nevím, jako vždycky u spousty věcí poslední dobou mi to tak přijde, že buď to jsem to věděl a zapomněl, anebo jsem to nevěděl a teď jsem se to dozvěděl. A to, že tahle bednička, kam dáváte ty drahokamy, tak ona je taky rozmnožuje. Ta bednička slouží jako bankéř. Já jsem to nevěděl. Nebo aspoň jsem to minimálně zapomněl, pokud jsem to věděl. Ale myslím si, že jsem to nevěděl. Ale to nevím. pač, teď jsem tam chtěl, říkám si, no tak odjíždím z tohohle ostrova, už se sem asi nevrátím. Dobrý, koupíme toho. Hermita tam ještě za ty tři drahokamy. Měl bych tady mít nějakých co? 6, 8, 9 drahokamů max. No já jsem z toho vytáhl 14 drahokamů a další tam ještě šli vytahovat, tak já nevím. Můžeme se podívat, jo. 1, 2, 3 už jsem utratil, takže tam minimálně 11 jich bude. 3, 4. Já jsem to fakt nevěděl, ty jo. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No, takže jich bylo 14 celkem. No, tak. A teď nemám kam dát ty drahokamy. Ne, vole, já to dám. Já jsem ho vyndal hnedka zase. Další. Ještě, že nepadej do vody. Protože mně nepřijde teda, že bych tady nazbíral tolik drahokamů za tu chvilku, co jsem, nebo tady, jako byl tady x truhel nějakých, ale že bych nazbíral tolik drahokamů tady, to se mi nějako nezdá, teda jakože. Dobrá, tak my pojedeme. Počkej, mi tady hazujel peníze, tak. Jedeme. Tata, všichni hermiti nastupovat. Pojďme tam. Pojďme do lodi, jedeme na další ostrov. Musíme to tam znovu postavit. Tu zbraň jsem si nevzal, sakra. A já nevím jak, jsem línej to hledat, takže smula. Jsme zpátky na ostrově tady, já už ani nevím, kolikátej to je, rozbombený to tady je brutálně, teda neskutečně. Všichni jsou mrtví, všichni jsou zmasakrovaný, musíme okamžitě
nakoupit spoustu lučišníků. Máme jedno berserkra, všichni naši rytíři jsou kaput. Útoky půjdou zleva, musíme vystavit zpátky okamžitě hradby. Pojď sem bankéři, naval prachy. Já nemám stavaře ani tady, takže musíme stavaře okamžitě i naverbovat. Je tu spousta lidíček tu je. Lučišníky potřebujeme všechny. Všichni do zbroje a do zbraně. Tak, jdeme farmáři, pojďme i tady to opravit. Snad to stihnou, máme nějaký ty stavaře teda tady volný ještě. Už běžej, hoši, už běžej. Musíme jim doplnit zbraně těmhle s těmi joudům. Hlavně neposlat to byle do útoku, to by nebylo dobré. Ježiš, tady jsou tyhle základní zdi. Teprve, oh my god. Rychle. Snad stihnou dojít i obránci, co se mnou přijeli. To by bylo docela fajn asi, aby stihli přijet. To by se mi líbilo. Máme berserkry nějaký, jo, tak to je taky celá dobrý. Hele, tady máme stavaře, vy můžete tady stavět tohle. Sice jako nepotřebujeme obranu napravo, ale potřebujeme ty budovy, že, aby se vytvořily. Už na mě útočej? Ty, já nesílu vybudovat obranu, to je masakr. Pojďme rychle. Musíme zastavit. Tady je peněz normálně, to jim nemůžeme nechat. Pejsku. Jdeme do útoku. Oni ti zase unesou, ale. To nevadí, já ti zachráním. Musíš vydržet. Zničíme. Oni mi ho unesou, pejska. Pejsku, já se pro tebe vrátím. Vrátím se pro tebe, zachráním tě. Neboj. Dobijem portál a zničíme tu chásku. Dau, démonskou. Šmejde. Tak, už tam jdou. Všichni se všim. Ty vole, těch je. Oh my god, těch je. Oh, pozor, už jdou. Farmáři, uteč. Farmáři. Ne, dají mi peníze. Ah, utíkáme. Tebe nezachráním, ale budu si tě pamatovat. Celých 10 vteřin. Vpřed, berserkři, útok. Pojď, mají ty lítající šmejdy. Oh, ty skákací, pojď, jedou na hlavách. Oh no. Ne. Panika. Ty král, OK. Panika. Ach jo. Ne, naše zdi, braňte se. Pozor, nemáme to. Zdičte je. Pau, posuňte je dopředu. Tak, hodem, rozestavte, postavte, zastavte znovu. Šup, hodem, šup. Musíme posunout obranu, ty útoky jsou hrozný. Musíme všechny obránce tady. Ty stavaře. Další poskytnout. Máme jich spousta, co jsem nekoupil, ale to je jedno. Tady musíme postavit další zdi. Kde jsou další zdi? Farmu! Potřebujeme peníze! Potřebujeme spoustu peněz, další farmy. Tady až další zeď, až tak daleko? To je hrůza. To je hrůza. Potřebujeme štíty, nemáme štíty. Katastrofální situace. Dobrá, peníze nějaký máme. Ty mám... Počkej, ježišmarja, upgrade. Upgradeujeme hlavní budovu. Počkej, neupgradeujeme, oni budou... Jo, nemůžu. Oni, já pak zase zabavím ty... stavaře zbytečně. Zaměstnám. Rychle stavte zdi, verbujte farmáře, musíme do boje. A farmaři. Útok pravděpodobně už probíhá. Ano, už na mě útočí, už jsou tady, vpřed.
zapte je, palte na ně, blesky, hromy, oheň. Jsou všichni mrtví. Tam to byla asi vlna, tyjo. Že jich bylo víc a měli ještě, ale neměli ty kraby, měli už ty skákací šmejdy. Hej, to je moje zeď. Vyplivl. Šmejdy. Palte! Blesky! Piu! Zapte je, skolte je! Legolasy, skol ho! Tak, jdeme dál, musíme se posunout dál, další zeď. Musí být naše. No. My tady nemáme další zeď. Okay. Musíme vykácet. Musíme kácet. My jsme se tady neposunuli nikam. Já jsem to chtěl možná obejít? Možná jsem to chtěl obejít. Ale to je mi asi teď jedno. Musíme postavit další zeď. A tady nejde zas. Okay. Pošleme útok už? V tom teoreticky mohli poslat útok. Takže brzo ráno. Další zeď stejně nemůžeme ještě dlouho postavit. Vyšleme tedy útok. Vpřed! Chrabří rytíři! Ideálně ti vylepšení. Samozřejmě, že jdou ty nevylepšení. Tak pošleme ještě dalšího. Dobrá. Pojďme prvé ty chudáky nevylepšené. Pak za nimi naše elitní jednotky. Spousta penízků, spousta vevereka, zajíčků tady. Cupitá. Paráda. Nevím, jestli tohle nechám, ten tábor, nebo nenechám. Asi ho nenechám. Pojďme. Nechce se mi. Všechno to zbouráme. Všechno to zbouráme. Za chvilku z toho vylezou ty šmejdi, takže sabor rozeběhneme. Au, to jsou moje peníze, ty šmejde. Mocná síla našich lučišníků zničí vaše kamenné portály. No, je to tak. Dobili jsme jejich pozice. Tady nás čeká sakra dlouhá cesta dál. Do prkínka to bude na dlouho. To bude ještě na dlouho. Tady nás zase čeká vlna velká, červený nápis. Označuje, že pravděpodobně na nás nepřítel pošle vše, co má, tak to bude zajímavý. Obranu, jakou s takou máme, ale chce to lepší zdit, i nemáme peníze teďka. Musíme se teleportovat pro nějaké finance. Takže tady na druhé straně by snad měly být nějaké. A je portál, boom. A tady tělenci lučišníci, tady lovci loví, tak by měli mít nějaké penízky. My zkusíme požádat, aby nám dali. Dejte nám penízky, prosím. Ty máš jenom jeden? Ty se teda málo snažíš. Ty nemáš žádnej. Co to je? Farmáři. Zdravíško, farmáři. Máte peníze? Ano, děkuji. Tak, to by mohlo stačit. Rychle zpátky, ať stíhneme dobudovat tu zeď tam. Bum tata, to ještě trvá, tyjo, než tam dojedeme, to bude ještě drobátko trvat, cesta dlouhá. Už jsme tady, okej, to nebylo zase tak dlouhý. Tak, rychle to postavte, hoši. Okej, naši lučišníci se tu snaží něco ulovit. Dobrá, já bych se dal asi tady zkusil ještě nějaký pokácet stromy. Abychom nevzali, ale ty stavaře nevzali, tam staví, dobrý, ještě jedno máme volný, to necháme bejt. Musíme se tady dál dostat přes tyhle hvozdy husté, abychom mohli pokračovat. Oh no, už to vyslali, už to letí, už to běží, už se to na nás sune.
A jsou tady hordy nepřátel, hordy barbarů. Zapálíme je a z blesky je zpomalíme. Tak. Já jsem docela daleko od hradeb, takže budeme moct určitě ještě oheň jednou použít. Blesky by se myslel taky mohly dobít, než přilezou ty velký jejich hlavní síly k hradbám. A tady jsou krabíci, ok, tak dáme je na krabíka blesky. A my jsou tam dva, jsem měl... A tři! A jsem měl počkat. Já můžu odrazit aspoň trošičku. Dobrá, než se mi to dobije všechno zase. Pál blesky hrovy, pál teda je! Nice. Hezky, opancéřovaní obluďáci. Jenom jeden? To je všechno, co zvládneš? Palte, palte, palte. A druhej, ok, tak dva tady máme. Tři, oh, šaj, ok. Před! Aha, spalte se! O můj pekelný oheň. Ha! Už jdou, už na nás jdou. Útočte, střílejte, nenechte se. Odražte je. Roby blesky, kde jsou? Došla elektřina. Nezaplatili jsme. Al! Útočte, jo, je mrtev. Dalšího, skolte dalšího. Nesmí se přiblížit k našim hradbám. Ah, přiblížil se. A ničí je. Stáhněte se za druhé. Uh-oh. Tak. Aha, zničili jsme mu jeho pancíř. Braňte se. Nenechte se zabít hlavně. Pál, teď jsou oba pod palbou mých mocných blesků. Zvítězili jsme. Pojďte to rychle postavit. A pojďte rychle vybudovat novou tady hradbu. To jsou dva, dva a můžeme ještě vybudovat zboratele stromy. To by mělo, myslím, že stačit pro naše mocné stavaře. Nebo ne? Nebo jsou někteří mrtví? Možná jsou někteří mrtví. To nevadí, já to musím ještě stavět tu zeď, no, tady stavím, oni postaví rychle. Ne, jsou tady všichni, ok, dobrá. Tak pojďte to rychle dobudovat. No tak to byl teda útok, zase, to se zase předvedli. Démoni. Jdeme dál, stavíme dál. Další stromy můžeme pokácet, další dva. Možná tady i ten třetí, protože tam to už budou mít hotový určitě. To znovu dobování, už víceméně ano. Jenom by to chtěla, aby mi někdo vozil peníze z pravé strany sem. To by bylo fajn, abych tam nemusel furt chodit. Už tady začínají docházet. Ještě stíhneme vybudovat další úroveň. A on jim, tahle už bude trošičku trvat. Tak já možná vyjedu pro peníze na pravou stranu. Tady byste mohli vybudovat portál. Ne, já nemám peníze, ok. Tak nic. Ne. Abych to měl blíž k tomu. A on je tady docela blízko už, no. Tak nic. Tak. Lučišíci, máte peníze? Byste měli mít peněz normálně. Můžeme naverbovat nějaké tady zevlující. Aspoň nějaké. A nechat si peníze, protože potřebuji na ty hradby peníze. Vy moc peněz nemáte. No, to je lepší. Tak. Tak se mi to líbí. On tady vpravo je ještě farma, tam vlevo je farma.
Ještě tam mám farmy, který jsem neobjel, ale na to teď není čas, musíme rychle. A už se stmívá, do prkínka. Ale oni teďka útočit nebudou asi, ne? Myslím, že... Minimálně jenom malý útok nějaký, takže to klidně asi můžeme postavit tohle. Koňu, nažer se trávy a přestaň frkat. Hekl si a popři to, slyšel jsem tě, jak tady z těžka oddechuješ, ty hypochondre. No a my půjdeme se podívat, jestli na nás neútočí třeba. Hlavně by bylo dobrý zjistit, kde je ten další portál, jestli tady ještě jeden, nebo jestli už to je všechno, jestli už je zeď. Jenom. To by bylo fajn, protože pak zadám úkol postavit vylepšené sídlo a tím pádem bychom mohli už pomýšlet na bombu. Tady můžeme ještě koupit něco. To asi mount. Tady už je jenom portál ve skále, takže to je krásný, tak už jenom se rozšířit a můžeme to tady dodělat. Dobrá, takže jo, trošku se rozšířit musíme, protože je to daleko, je to štreka. Když tam dojedeme s bombou, tak by to bylo docela na dost dlouho. Tady tenhle ostrůvek zabereme. Ten jsem zabral ten penízek tam? Až teď, ok. Dobrá, no a to bude tady odsud vše, já vám tak poděkuji za pozornost, děkuji, že jste sledovali tuhle epizodu z The Kingdom to Crown DLC Northlands. Není to zatím poslední epizoda, a ještě určitě bude minimálně jedna, možná dvě, já nevím, uvidíme, jak rychle to půjde. A tím pádem, tady už se teda blížíme víc ke konci, no tak uvidíme, jak rychle se tam dostaneme. A ještě jednou díky, mějte se a ahoj. We'll be right back.